Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 51. dílu z Minecraftu. Minule jsme si postavili farmu na skalk bloky, plus to byl 50. díl, takže jsme všechno dělali v shaderech. Já už tady mám pár skalk bloků natěžených, což je fajn. A tady nahoře mám nějaký ty vejny a nějaký šríkry a nějaký senzory a takový věcičky, což je moc fajn. Ale nám tady chybí barevné bloky a já tady nikdy nemám vlnu. A přemýšlím, kam ji dám a jestli se mi sem bude vejít potom, ale asi ji tady do tohohle skladu dávat vůbec nebudu a necháme ji tam, kde ji mám v plánu. Já jsem si tady nějak uklidil raketky, koukám, anebo jsem je dodělal. Takže si vezmeme tady. A já mám tady 1, 2, 3, 4, 5. Pokud se nepletu, tohle už je na jinou stavbu. A tady to je všechno prázdný, že jo? Jo. Těhle těch 5 šalkrů by mělo být... Je, ona je noc. To nevadí. Tady těch 5 šalkrů by mělo být sem. Jo, na tuhle tu stavbu. Jo, na naší produkci medu. Jo, občas to blbne, bohužel. Že se mi to tady nezbírá, to je škoda. Ale jinak včelky makají celkem slušně. A já si ty šalkry vyskládám tady. A nevím, jak daleko. Tady někde jsou ty schody, tak já si ty šalkry dám asi sem. Jo, a budu je mít připravenou na stavbu. A počkám si, až vyjde replay mod a pak ji zahájíme. Tak, další věc, co vám chci ukázat, se nachází tady dole. Tady jsem si za kamerou postavil jednoduchou farmu na pavouky. Je to v podstatě to samé, co dělal Pixel Riffs teďkon v posledních videích, nebo v poslední sérii, co teďkon má, z Let's Playu, nebo spíš z tutoriálu. Já koukám, že mám za Play Minecraft. Prostě jednoduše, tady je pavoučí spawner, co jsme tady mývali, jo. Když si dám tu free kameru, tak oni prostě padají nějakých 20 bloků hluboko. Tady jsem zkoušel stavět nejdřív původní farmu, proto tady zbylo tohle, to už jsem tam nechal. Že jsem je nejdřív zabíjel mečem. Ale pak jsem si řekl, že tady můžu vlastně jenom avkovat, tady v té místnosti. Jo, teď pěkně spadli, dolů spadnu, zabiju se. Tady já jinak stojím tady. Tady avkuju, tady prostě jsem za kamerou. Pavouci se tady pěkně spavní a po nějakých 20 vteřinách, nebo jak dlouho to trvá, 10 až 40 vteřin, tak spadnou, zabijou se, pokud by přežili pád, tak je zabije ta podlaha. Tady dole jezdí minecart, který sebere tyhle ty bloky, respektive ty stringy, přijede sem, tady jsou hopry, jo, a ty hopry to tady vyplivou do vodního sloupce a to mi tady vyplave vrchem a tady se mi to skládá do beden. Takže máme tady takhle hezkou farmu na stringy, nic těžkého a nemyslel jsem si, že bychom to měli ukazovat. Tak, ale co budeme dělat dneska je farma na vlnu. A kde já si ji tady v tom světě postavím? No, já už jsem tady jednou ukazoval, že tady množím ovce, abych to tady měl připravený na tu farmu. A je to farma, kterou stavěli Shulkercraft, ale nevím, jestli na to dělají tutoriál, já jsem to spíš jenom tak okoukal. Já tady mám 3 shulkry. Tohle to všechno, tyhle materiály, jsou na 16 farem. Jo. Tentokrát to budu stavit přes Lightmatiku. A já budu potřebovat ještě... Mám tamhle vzadu. Tady budeme potřebovat toto. Tyhle ty lasa. A já začnu nejdřív tady těma dvouma farmama, pak půjdu prostě ta červená. Nejdřív bude žlutá, nebo spíš. Jo, žlutá, oranžová, pak červená, růžová a tak dál. A tu farmu. Si načteme. Farma vlna, potřebuju koukat na jich.
Load schematic. Tak vlastně je to tohleto. A když to umístím tady do rohu, tak mi to krásně vychází, že bude tady jedna, hned vedle toho druhá, pak bude místo mezera, kde bych tady mohl procházet a potom těch zbylejch 6 dám sem. A naproti jich bude těch dalších 8. A tohleto je to, co budeme, s čím budeme dneska pracovat. A já potřebuju, aby to bylo všechno pod. Takže teď musíme vyjet nahoru. Tak, teď už se to začne ukazovat a takhle ta farma je z pár layerů. A co já na ní budu potřebovat, je vlastně všechno tohle. 45 stonů. Já si rovnou tyhle věci uklidím. To by se mi teoreticky mohlo vejít do toho, do ruky. Takže kamení, sklo, vezmu to po stacích, jo, tráva. Jo, co pak dál? Hopry. Čestky, observery, barely. Čestky, observery, barely. Cobblestone, dispenser. Dispenser, cobblestone. Ono ten cobblestone tam být nemusí, může to být stone. Glowstone. Já mám místo glowstoneu ty sea lanterny. Protože jich mám víc než glowstoneů. A redstone dust. Dobře, počkej. Redstone dust, koleje, pistny a vodu. A vodu tu nemám, ale to nevadí, protože já si tady... Jo, ještě cedulku. Tady máme cedulky. Přesně 16. Tak, já si tady prozatím mě... Udělám nekonečný zdroj. Tak, nasím sebou dva kýble. Tak, na každou farmu bude potřeba jeden. Tak, já si tady vyndám jeden šalkr, do kterého si dám tady věci, které nebudu u sebe teď potřebovat. Tak, a vlastně tohleto je všechno, co potřebuju na tu farmu. Tyhle ty si nechám. Takže, tohleto dole je zapínací a vypínací mechanismus, protože já tu farmu budu chtít vypínat. Tak, jo. Když to zvedneme, tak tady v prostředku máme trávu. Já si sem s dovolením dám ty ty tři bloky. Tak, tady dáme trávu. A bude to trošku jiný. Já tady nebudu mít minecarty. Jo. Žádný minecarty, který budou schovaný v bloku. Ne, ne, to tady nebude. Tady to totiž bude tak, že ty ovce budou uvězněný v... Tady v tom bloku toho skla. Tím pádem, já když tady půjdu ještě o level vejš, tak tady si můžete všimnout, že tady v těch místech je taky sklo. Jo, jo, přesně takhle. A to tam teď bejt nemůže, protože já tam musím nacpat ty ovce. Takže teď si musím dát trošku bacha, jak to tam dávám. Tak, jinak ty barely jsou tady kvůli tomu, aby nám doplňovali nůžky a když to celý naplníme, tak nám to vydrží na hodně dlouho. Já tady změním teda tohle, já jsem to neměnil v tom plánu už. Takže tady to nám bude sice svítit červeně na plánku, ale to vůbec nevadí, tady jde o to, aby tady prostě bylo světlo.
Jo. A když takhle si jedu níž, tak teďkon my potřebujeme natáhnout ty ovce každou do tohohle toho chlívku. Tím pádem já toho kamení tady potřebuju mnohem víc. Tak a já jsem řekl, že začnu těma žlutejma. Takže holky. Tohle bude sranda. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá. A jdeme. Jdeme, jdeme. Já si vás tady asi nejdřív zapřáhnu. Jo, pojďte všechny sem. A budeme po jedný. Vy tady počkejte, já si pro vás dojdu. Musíme vás dostat pěkně do těchto těch děr. Což bude asi to nejhorší, co já tady teď budu muset dělat. Tak, super, je tam. Jo, akorát nevím, jak budu získávat ty. Asi takhle. Jo, takže teď dáme další ovci. Jo, moment. Víte co, já to udělám jinak. Já tam dám tyhle ty dvě. Spadni dolů, díky moc. My jsme se tak úplně nezdržovali. Teď vám ukážu, co musíme udělat po každý. Takhle dáme to sklo přes. Vezmeme si tady. No ten, ještě to obsahuje tady pistn navíc, jakoby ten recept a tohleto, tu páčku. Co ty, chceš už jít nahoru? Tak jestli chceš, tak pojď. Nechceš, koukám. Musíš jít tudy. Jo. Pojď nahoru. A tady obsat nějakou z těch dír. Tohle si rovnou vezmu. Běž dolů. To je něco, nastrkat je tam. Pojď dolů. Tak, je tam, super. Dobrý. A my teď měl bych mít i tu vejšku dost na to, aby oni, když dám takhle, takhle, tak ono to sklo se dá jakoby přes tu ovci, jo. Normálně bych ho tam dát nemohl. Ale takhle tím pistnem to jde, jo. Já třeba teď tady budu chtít dát to sklo a nejde to. Já když si vezmu dva pistny, tak to bude i líp. Jo, takže já tam teď dám ty ovce, ty ještě ty tři a pak budeme pokračovat. Jo, a tady koukám, že jsem zapomněl na ty bloky toho takhle. Jo, dát ještě na ty bloky toho cobblestoneu, tak patří redstone, protože jinak se ta farma nezapne. Fajn. Ovce, pojďte. Tak holky. Výborně, takhle po dvou se to dělá líp. Teď jsou všechny tam a já jdu stavět dál. Teďkon jednoduše tady prostě dáme jenom zítku a tady cedulku plus jednu vodu.
tohle to je... Kurník. Tohle je ta farma vlastně hotová. To, co ono to dělá... Já už tady vlastně vejš nejdu. Já ještě můžu o jedno vejš. Ono to pak nebude vyskakovat nikam jinam. A... Teď, když to naplním, tak co ta vlna udělá, je, když je ostříhá, tak to vyskočí nad to sklo a ta voda to splaví sem. Jo. Já když tam dám nůžky, což budu potřebovat nějaký železo, a dáme, máme 6 přístrojů, takže zatím tady dáme jeden do každého. Něco tady zakřičelo tak divně, to se mi nelíbilo. Tak. Tak a tam dáme všude nůžky a mělo by to fungovat. Když se podíváme, tak až se nějaká ovce nají, třeba tady ta, tak by to mělo vyskočit. A tak, vidíte? A přesně takhle to funguje, akorát to pak tady seberou ty hopry. Jo? Vyskočí to nahoru, protože vlastně ta ovce je napůl v bloku a ono se to, když to ostříhá, tak ty bloky nespadnou na zem, ale vyskočí nahoru. Tady to sebere ta voda, jo, pěkně, a takhle to jde do bedny dolů. No a tohleto je vlastně celý. Takhle to pak bude pryč. No a pokud já budu chtít tu farmu vypnout, já teď můžu tohleto odnačíst. Já pokud tu farmu budu chtít vypnout, tak prostě jednoduše sem dám, jo, signál, který to zapne, a pokud to vypnu, respektuje to, dám zpátky, tak ono to se znova zapne. Jo, ono to detekuje ty koleje, dá to impuls nahoru, jo, a ono si to přitáhne ten blok. Na druhou stranu, jo, se to zase zapne a prostě to funguje takhle. Co to je za zvuky? To je, jak kdyby tady umíral kůň, tyjo, nebo co? Každopádně, tohleto je první část farmy hotová. A já jdu udělat dalších... No, prostě další. Tady potom uděláme toto, aby bylo vidět... Vlastně já můžu klidně takhle dvě. Dva bloky. A tady vedle bude stát další farma, která bude na tu oranžovou, tady za dveřma na červenou, pak růžová a tak dále. Až bude tady ta celá místnost plná těchto farem. No a tady vlastně já potom udělám zvýšenou podlahu a pod tímhletím vším bude redstone, který to bude vypínat jednou páčkou. Já přijdu vlastně tady odsáď, tady naproti bude taky mezera, aby to vycházelo symetricky nějak, nebo no prostě by to vycházelo. A na té zdi bude páčka, která tohleto všechno bude zapínat. Takže jo, takže já teď mám hromadu práce a uvidíme se, až to bude hotový. O pár hodin práce později máme všechny farmy hotové. Zde máme ten vstup, tady je jedna mezera, tady na druhé straně taky mezera. A já tady pak zvednu podlahu, tím pádem tady pak budou schody. A podlaha bude na úrovni tady pod těma bednama. Já kdybych tady měl ještě víc sebou těch lamp, tak ty lampy dám tady ještě pod ty čestky. No a vlastně tady pak bude zvedlý o ty dva bloky a já si tady budu brát pěkně ty vlny. Jo, už nám to krásně jede. Zatím jsou všude jedny nůžky. Já tady nad to pak ještě později tam dám čestky. Jo, když dám tady jednu čestku, tak a naplním ji, tak se to rozdělí do těch barelů. Jo, po případě to můžu rovnou plnit takhle. Já si tady potom udělám nějaký servisní přístup. Pravděpodobně zezadu, protože tady zezadu se dá chodit, akorát tam budu muset udělat trošku nějaký nižší přístup, to nevadí, to nějak vymyslíme. A teď ještě potřebuju zapojit redstone,
Protože poslední, co chci, je, aby nám to tady... V tuhle chvíli já nemám žádný pořádný bloky. Dejme tomu, že tady bude takhle stonová stěna. Ona tam pak nebude a tady se ty farmy budou vypínat, zapínat. Jo? Takže takhle tady pěkně půjde redstone dolů. A když to zapnu, tak se to zapne, paráda. A já to potřebuju trošku takhle vyhnout. A vždycky to pojede k tomu. Zatím to uděláme takhle na hulváta. Ona nechce, aby mi to tady aktivovalo tenhle ten piston hned. Jo, tyhle ty se teďkon zaply. A vyply, v pohodě. Takže tady pak bude muset přijít repeater. V podstatě, když tady takhle natáhneme lineu, tak se nám postupně farma, kompletně celková farma, dokáže vypnout. A já tady můžu jenom jít takhle na druhou stranu vždycky. A nebo uděláme celou lineu. Já mám málo redstone možná. Takže si ještě nějaký budu muset dojít vzít, ale ono bohatě bude stačit tohle. Když to tady pak takhle jednoduše připojíme. S tím, že vyměníme ty bloky za... Tady to posuneme. Napojíme to tady. A mě teď v tuhle chvíli dojde redstone, takže si pro něj musím zajít. Tak, redstone mám, zároveň jsem, nevím proč mám ty páčky, ty nepotřebuju. Zároveň tady jsem vzal i nějaký bloky, které tady vyměníme. Teď tam dáme dříví, ono to bude vypadat líp. Bude to rozlišený. Tak. A jdem to napojit. Tak, všechno je napojený, teď to potřebujeme jenom zprovoznit. Já jsem si vzal veškerý redstone, co jsem měl doma, takže já si ho tady trošku střuchnu na bloky. Máme tady hodně repeaterů, 24 bych mohlo stačit, ne? Takže, co všechno se teda vypne? Jenom dvě farmy, tudíž. Tady to nedoje, jo, doje to sem. Dobrý, tak to stačí, tady to bohužel nestačí. Tak, tady to taky nestačí, takže tady do prostředka dáme ty repeatery. Tak, a vlastně už tady jenom prodloužíme signál tady na té straně, kdy to tady já dám pro tu křižovatku. Tady taky před křižovatku a tady nakonec. Tak a v tuhle chvíli jsou všude ty observery dole. To znamená, že celých těch 16 farem je v tuhle chvíli vypnuto. A já... Tohle je všechno v pohodě, v pohodě. Tady mám věci nějaký, tady jsou volný ty. Tak. Já budu chtít všechno zapnout. Jo, všechny ty observery se vrátili nahoru a farmy fungujou. Já si pak budu muset dělat teda nějaký servisní přístup, kde to bude možná tady na krajích, jakoby dveře sem dolů, a já pak tady zadem budu moct projít a vlastně doplňovat tyhle hopry s těma nůžkama. Nůžky, ty si pak vykraftíme jednoduše. To já to všechno doplním za kamerou, protože pro dnešek to bude ode mě všechno. Farmy jsou hotové teda. A já tady do příště, bylo by fajn, kdyby už vyšel replay mod, ale pokud nevíde, tak tady už bude příště podlaha. Prostě jednoduše tady dám dřevěnou, pravděpodobně z toho spruce dřeva. V této úrovni jo, budou prostě prkna a možná nějaký okraj, aby to trošku vypadalo, plus nějaký ty servisní vstupy, abych mohl doplňovat. A
tohleto je teda komplet hotový. Takže jo, já vám pro dnešek díky za zhlídnutí, čusbus a čágo bágo u příštích videí.